ROG Phone 7 se dnes Ofico představil a já mám pro vás hned recenzi, jelikož telefon už přes 2 týdny používám. A věřte mi, je tu toho hodně, co lze chválit. Hlavně ty 2 věci v titulku. Ale ten zbytek jsem už tak nějak chválil loni. 2x. A částečně i předloni. 2x. Takže, no, brblat budu. Co se dá dělat? Když se podíváte na ROG Phone 7 Ultimate, který jsem měl, tak bych naprosto chápal, kdybyste si mysleli, že je to loňský model. Ostatně se znalejší kamarádi vždycky ptali, proč sakra znovu používám ROG Phone 6. Máme tu v podstatě 6 Ultimate s výklopným chladičem z 6D Ultimate, ten potisk na zádech je trošku jiný jako vždycky a modul foťáku není už celý krytý sklem. Teď je tu takový schůdek pod senzory, který hodně chytá nečistoty. To matné sklo na zádech je jinak stejné jako loni. Hodně příjemné a nešpiní se. Celé tělo telefonu je stejné jako loni, má i nic moc certifikaci IP54. Nic se nemění. Nebýt modul foťáku trošku širší, tak na telefon dokonale pasuje kryt na loňskou generaci a naopak. Rozměry se liší jen v 0,1 mm navíc u tloušťky. Tvary, váha, materiály, tlačítka, obecně většina designu, prostě starý známý telefon. Rámečky kolem toho 6,78 palcového displeje také nejsou tenčí, nebo tak něco. Je v nich stále velká barevná notifikační dioda, kterou vždycky moc rád vidím, a pak ty dopředu mířené stereo reproduktory. Ty mají opět trochu předělaný vnitřek a lepší zesilovače pro hlasitější a věrnější prostorový direct zvuk. Jednoduše, rozdíl oproti loňsku je malý, ale je, a opět se jedná s přehledem o ty nejlepší reproduktory v telefonu. Nic na ROG nemá. Nic. Jo, a Vespot je stále jack pro sluchátka s kvalitním deckem. Pochválím opět také bezdrátovou zvukovou výbavu jako loni. Nechybí Snapdragon Sound, aptX Lossless ani LDAC. A přenos je hezky stabilní a hlasitý. Jinak ten displej je taky stejný jako loni v 6 a 6D. 10-bitový 165Hz AMOLED s Full HD rozlišením HDR10+, odezva na dotyk 720Hz, pouze jas letos stoupnul na 1500 nitů v HDR. Je to pořád moc hezký displej. Čitelnost by na vlajku mohla být na sluníčku o něco lepší, není to jen o jasu, ale nechci si stěžovat. Viděl jsem všechno v pohodě. Čtyřka otisků prstů je průměr. 165 Hz funguje stále jen napevno a rozdíl oproti 120 nebo 144 nepoznáte, jak jsem říkal už loni. Nechte dynamické úpravy frekvence mezi 120 a 60 Hz pro lepší výdrž. Nechte to tak. Dále tu máme stále 2 USB-C pro pohodlné hraní za všech okolností. To boční, kde jsou také nové piny pro externí chladič, je to hlavní s USB 3.2 a 65W nabíjením jako loni. Dole je USB 2.0. Pochopitelně během hraní můžete nabíjení baterie pro lepší životnost obejít a pouze napájet mobil napřímo. Plus další super funkce pro zlepšení životnosti baterky, jako vždycky. Nabíjení zabere z 0 na 100% nějakých 50 minut, jelikož je tu stále těch 6000 mAh. A díky novějšímu procesoru je výdrž absolutně fenomenální. To je jednou ze 2 největších vylepšení, jak už víte. Nekecám, nikdy jsem během testování s mým používáním a aplikacemi neviděl taková čísla tak snadno jako s ROG Phone 7, jak jsem ostatně už říkal na svém Instagramu a Twitteru. Pro zákulisní informace a předběžné dojmy z testování mě tam sledujte. Michal Schreier. ROG 6 a Galaxy S23 Ultra mi dávaly 8 hodin zapnutého displeje. ROG Phone 7 ukazoval skoro pořád kolem 10 hodin zapnutého displeje v běžné pracovní dny. 10 hodin. A v tom je klidně i hodina méně náročného Dooma a hodina online raidování v Diablu na max nastavení v 60 FPS. I čistě Genshin vydržel telefon přes 4 hodiny. Tahle věc je bestiální, co se výdrže týče. Je tak úžasná, že bych telefonu za ní skoro i odpustil ty obří rozměry a rozvržení hmotnosti, kvůli kterým se nepoužívá extra pohodlně jako běžný mobil. Co se hardwaru týče, tak vás nic nepřekvapí. Snapdragon 8 Gen 2 má po ruce nejrychlejší typy paměti, Wi-Fi 7, zkrátka top vlajka. Výkon je brutální a rychlost s plynulostí systému mezi těmi nejlepšími na trhu. Jde přitom pochopitelně stále o vesměs čistý Android 13, kde máte jen tu typicky Armor Crate aplikaci pro nastavení ROG herních hraček a nějaká další nastavení navíc. Pořád máte také možnost vybrat si prostředí, které má více funkcí ve stylu ROG, nebo lze nechat všechno čisté přímo od Google.
Plus, teď můžete různé části systému takhle mixovat s obou verzí najednou. Paráda. Běží to skvěle, nemám dost chvály. Bohužel. Slíbeny jsou stále jen 2 roky velkých aktualizací, ale zabezpečení je nyní alespoň zaručeno na 4 roky. Není to ideální, ale... beru, co jsme dostali. Co se výkonu ve hrách týče, tak ROG Phone 6D byl minimální posun oproti ROG Phone 6. A tohle je možná o malinko větší, ale jak v čem? Ne úplně ve výkonu. Nedostávám plynulejší či hezčí zážitek. Tak prostě mobilní hry nefungují. Jsme na limitu už nějakou dobu. Více je to o stabilitě toho zážitku. Nic navíc pořád nevyužívá pořádně ani 165 Hz, ani 120 není pořád samozřejmé, takže tahle výhoda je o ničem. Pryč s ní. Jako vždy je mým ultimátním testem hraní náročného Genshin Impact. FPS nejsou letos o moc vyšší, ale jsou stabilnější než u 6 a 6D. Menší sekundové propady třeba ve městě či ve velkých soubojích z 61 FPS až na 55 tam pořád byly, ale stávaly se ještě méně často. 98% času jsem viděl loknutých 61 FPS. Jakože fakt loknutých. Paráda. A pak je tu chlazení. Předělaná odpařovací komora má být o 168% efektivnější v odvodu tepla a jinak tvarovaná grafitová deska o 10%. Loni se dostal ROG Phone 6 za 15 minut hraní na necelých 47 stupňů Celsia a za půl hodiny místy i na 49 stupňů. Letos jsem se díval po půl hodině hraní na 40 stupňů Celsia. A hádejte co, po hodině hraní to bylo 41 stupňů Celsia. Víc už ani ránu. Teď ale ještě není léto. Jak si asi telefon povede v horku? No, i to jsem otestoval. Částečně. Zavřel jsem naši malou koupelničku a pořádně zapnul topení na úroveň letní hits. Účet pošlu Asusu. Není to jedna ku jedné, ale trochu to pomohlo. Telefon se opět dostal na 47 stupňů Celsia. S nahráváním obrazovky 49 stupňů, což bylo loni 51. To už jsem ale hrál Genshin hodinu a půl v obýváku a pak další hodinu v tom pařáku. To jsou 2,5 hodiny non-stop zápřahu. Dal jsem telefonu vážně zabrat a i když umí teplota vystoupat, tak i v extrémních podmínkách to trvá mnohem díl než loni. Vážně můžete čekat o 6 až 8 stupňů Celsia nižší teploty, takže se telefon také mnohem pohodlněji drží. Hodina Genshinu nic nebyla. Loni jsem po 40 minutách musel přestat, jak to pálilo. Bravo! Co se dále typických funkcí týče, tak AirTrigger z tlačítka v rámu na boku jsou stále úplně stejná, super a mají excelentní, velice silnou haptickou odezvu jako celý zbytek telefonu. Pořád jedna z nejlepších haptik. No a pak je tu v případě Ultimate modelu mini display na zádech, kde jsou ty animace, ukazování času, notifikací, ten je zase hardwarem i funkcemi úplně stejný. Stejně zbytečný. Za mě. Ale trošku jinak tvarovaný. Ultimate se také odlišuje od základního modelu průtokem vzduchu nad tím mini displejem. Tenhle černý plíšek měl už ROG Phone 6D Ultimate a otevře se jen po zapojení externího chladiče Aeroactive Cooler, který opět máte u Ultimate v tom obřím balení. Stejně jako nic moc kryt. U základního modelu si ho musíte dokoupit, nebo pokud máte loňský chladič, tak ho můžete použít i tady. Výklopný chladič se jmenuje Aeroactive Portal a díky němu může proudit studený vzduch z větráku přímo k odpařovací komoře, jež je napojena na CPU. Tím chladí hardware efektivněji a poté vyjde z portálu horem teplý vzduch. Ten externí chladič je také jako loni. 4 hardwareová tlačítka, stojánek a využívá Peltierův článek bez nutného zapojení do sítě. Má 3 režimy chlazení. Žene k prstům hezky studený vzduch a je až nečekaně tichý. Nejsilnější režim chlazení vyžaduje připojení pomocí USB-C do sítě, ale velký rozdíl neudělá. Novinkou je, že chladič funguje jako reprák, subwoofer a vážně vám dá větší basový kopanec, což je super. Jaký rozdíl letos chladič udělá? Loni to bylo až o 10 stupňů. Letos vás dostane základní režim na zhruba 36 stupňů Celsia. Zkrátka, telefon jako takový má už lepší chlazení. To silné chlazení strhne maximálně další 2 stupně a zapojení do sítě udělá chvilkami další stupeň. Chladič zkrátka není tak nutný jako loni. Což je opět super. Co se foťáku týče, tak nemá smysl nic dlouze řešit. Je to stejné jako loni. 50 megapixelový hlavní foťák IMX 766 bez optické stabilizace, 13 megapixelový širokouhlý snímač a 5 megapixelové makro. Výkony jsou rovněž v
podstatě jako loni u Snapdragonu. Možná jsou fotky trochu lépe prokreslené a v noci se méně šumí, ale tak nějak se prostě zastavily. Takže ta vlajková propast se postupně zvětšuje. Fotky jsou typicky velice světlé a spíše ploché, co se kontrastu týče. Barvy jsou sité, HDR není úplně ideální, ale je efektivní. Prostě klasika, kterou od Asusu potažmo ROG znáte. Rozhodně fotí telefon hůře než Zenfone 9. To jde poznat hlavně večer, kdy má i hlavní snímač potíže. Shiro není špatné za hezkého počasí, ale stejně je měkčí a prostě prokreslení. Nic moc, dvojnásobný digitální zoom, to samé, stejně tak 5-megapixlové makro. 4K video je při nejlepším průměr se skvělou stabilizací a nová přední 32-megapixlová kamerka je lepší než dříve, ale pořád při nejlepším průměr a má jenom Full HD video. Nahrávání zvuku je ovšem kvalitní a cením, že fotoaplikace má stejně bohaté možnosti jako v Zenfonu, není ořezaná. Prostě bych tyhle foťáky celkově posadil pod Xiaomi 12T Pro. Jsou to fajn foťáky třeba za 13 000 korun, takové ty, které určitě většině lidí postačí. U herního telefonu stále dostačující, s odřenýma ušima. Co dodat? ROG Phone 7 je trochu vylepšený ROG Phone 6D, což byl minimálně vylepšený ROG Phone 6, což byl lehce vylepšený ROG Phone 5S, což byl minimálně vylepšený ROG Phone 5. Ty dvě generace ročně prostě nejsou potřeba. Akorát jsme tak rychleji unavení pořád tím samým. Ani uživatel pětky nemusí letos nutně upgradeovat, ale určitě tu najdete teď už celkově pár hodně fajn vylepšení, takže proč ne? S šestkou jste v klidu, pokud jste spokojeni. Já bych byl. Záleží, jak moc chcete tu lepší výdrž a chlazení. To jsou jediné dvě oblasti, kde je pořádné zlepšení. Ten vyšší jas tolik nepoznáte. Jsou to opravdu velká zlepšení, ale jsou dvě. A pokud jste spokojeni... Výhodou je, že telefon je stejně drahý jako loni v základní 12/256 GB verzi. 25 990 korun. 1049 eur. Tuším. To je za ROG Phone 7 v černé nebo bílé barvě. To rád vidím, tu bílou. Jediný rozdíl mezi ním a Ultimate je pak svítící logo na zádech na místo mini displeje a ten portal pro vzduch, jako loni u 6D. Vyšší 16/512 GB verze o litr zdražila. Ta je za 29 990 korun. Stejně tak je o litr dražší Ultimate, 34 990 korun. A navíc má letos prý 16/512 GB a ne 18 GB jako loni. Já bych v každém případě opět bral základ, jako vždycky. Osobně bych také chtěl třeba druhou menší 6,4 palcovou verzi, co nějaké aktivní chlazení přímo v těle, tekutý kov v telefonu jako v notebookích, úplně nový design, 120W nabíjení, ergonomičtější tvary, o jaké se snažilo Lenovo. Podívejte se, kam se dostal třeba Red Magic od Nubie letos. Asus zkrátka dělá minimální kroky a letos se soustředil na ROG Phone 6 s lepším chlazením. I když, co si budem, s tím chlazením a hlavně výdrží, souvisí hlavně sám o sobě daleko lepší procesor Gen 2. ROG Phone 7 je opět výborná sázka na herní jistotu. A ta výdrž i chlazení jsou jednoduše fantastické. Avšak, pokud ROG Phone 7 koupíte, tak už skoro třetím rokem víte, co přesně čekat. Spolehlivého herního šampiona, který začíná lenošit a potřeboval by trochu nakopnout. Ale na západě nic jiného není a sakra, ty jeho přednosti jsou pořád působivé. Ta výdrž je letos návyková jak prase. Jestli vám jde jen o ní, nic jiného nehledejte.